Kolář koukal, Čáslava Linhart, to je čtveřice Pardubic. Rataj, Hlavačka, Jas a Bednář, to je slavistická čtveřice. Bednář jde za pukem, je tam také Čáslava. Bude se znovu vylučovat. Igor Rataj vypálil, ačkoliv už bylo dávno pískáno. A podívejte se na tu velu, do které se přiřítil jako vychr Petr Čáslava. Ale hlavně u střídačky domácích a tam by neměl jdu zasahovat do střídačky. Čáslava versus Maris Jas. Čáslavovi rukavice jsou dole, Jasovi rukavice jsou také dole. Tak to budou vyšší tresty pro oba dva hráče. Já bych dal každému po dvou minutách, ale bohužel tak to nejde v naší. Podívejte lize. Se. To je vzájemné držení. Jsem zvědavý, kdo vyhraje na iPhone, kdo bude na zády. No, pane, no, tak... To už tady dlouho lidi nebylo. Petr Čáslava se pořádně rozvášnil v tomhle rohovnickém souboji. Podívejte se. Tenhle souboj už pomalu patří mezi provazy. Nikdo do souboje dvou kohoutů nezasahuje. A lotyšská posila Slávie si nenechává vůbec nic líbit. No a musím říci, že Saská Arena přátelé tuhle chvíli stojí na nohu. Kolko to nepatří, ale patří. Jedná Dizla i taková být někdy. Nemá cenu si nic nalhávat.